Dnes začal třetí turnus letní Ambroziády 2020 v Praze. Pojďme se podívat, jak to dnes proběhlo. Zahájili už 12. ročník letních Ambroziád a momentálně jedeme dva turnusy, jeden je tady v Praze a druhý je v Chorvatsku. Momentálně na tomhle turnuse je vás tady asi 130 účastníků. Wow, děkujeme. Přichází rubrika Hromada zábavy s mediálním ateliérem. Ahoj, řekla by si nám prosím nějaký vtip? Ahoj, tak znám vtip, že šli dva a prostřední upad. Ahoj, řekla bys nám nějaký vtip? Zloděj si nese dva kufry. Policista, co máte v... Hromada zábavy spočívá v tom, že se náhodných dvou účastníků Ambroziády zeptáme na nějaký vtip. A vy na našem Instagramu můžete hlasovat, který z dvou vtipů byl lepší. Máme tady rozhovor s Danem Hurečným. Jak se pracuje v ateliéru? Pracuje se nám velice dobře, dneska jsme tapetovali, ještě to tam musíme dovysávat a potom nás čekají trošičku tam omítky u trámů, u dveří, u futer. A jak se vám pracuje s dětma? S dětma se mi pracuje, no podívej. Je to těžký. Tak. Jelikož, dobrý den samozřejmě, tak jelikož já jsem tady největší chlap široko daleko, hlavně v našem hereckém ateliéru a tapetovali jsme, tak já jsem toho odřel nejvíc. Musel jsem tahat prkna, jedním jsem dokonce i dostal, bolí to, je to fakt strašně, budu vám to ukazovat, mám to totiž na zádech. Tak holky vzaly lepidlo, přelepily mi pusu, no, takže mě to potom museli utrhávat a ještě takhle, no, bolí to, je to strašný, no, nepřeju vám to, je to fakt za trest, fakt brečím. Neumím se rozbrečet. Takže ne. A na závěr probíhá lektor show. Start spreading the news. I'm living today. Jelikož jsme ho lektoři, tak uvidíte dva filmy. Teď uvidíte druhý film. A jak už jsme říkali, je to film, který jsme natočili nedávno. Je to měsíc, dva měsíce zpátky. Je to velmi nedávno a vznikl za pouhých 48 hodin. Nebojte se, samozřejmě já vám tu pesničku zaspívám aj s rozladěnou kytarou, protože Maurice je úplně k ničomu. Povězte ho, že byl jiný, že tu s námi necháte nejdu. Povězte ho, že byl jiný a tak trochu dobrodruh. No, I've been to Prague once before and this is the second. Second time. Okay, so how do you like our camps here? Yeah, it's fun. I like it, yeah. Yeah? Kdo rozumí? My si pokecáme, si kokejte. Ne, tak samozřejmě jsem se zeptala, jestli to tady má rád, jestli je tady poprvé, není tady poprvé, je tady podruhé. A samozřejmě, že to tady má rád. Chystáš si nějak téma dopředu, nebo potom to tvoří s dětmi? Jak to jako vymýšlíte, ten film? Tak, já jsem přinesl možný námět
a s dětskama jsme dneska tvořili ten zbytek, takže uvidíme, co z toho vyleze. Prosím tě, ty jsi snad někdy viděl, že by krávy střelotali? No, jelikož jsem právě, jako jsem si to postup připravil, a jakože oni fakt jako nejsou inteligentní, tak... Prosím tě, jsi sebehorší vidlák, kdy věděl, že krávy nestřelotaj. A ty máš rád pasáka krav, tak snad víš, jak ty krávy chovaj, ne? Nebo snad nevíš, co dělá tvoje stádečko, že ti tamhle někde běhá? No tak oni jenom žerou trávu a... To je zajímavý, to je moc zajímavý, chlapče. A ty, že studuješ dámu? Posaď se, prosím to. Jsou to už stovky let, kabáci svlek. A byl mi velký, ale hřád. Jo, takže vlastně já jsem teďkon, jak bylo řečeno, dokončil svůj druhý ročník v Anglii, studuju tam produkci, protože to mě baví dát pesku lidi. A no, teď koncem třeba tady Harrisona a doufáme, že dětské něco naučíme. Chcete být v mediální desítce? Vaše fotky a videa můžete posílat na Instagram Great Filmu. A konkrétní informace najdete na plakátech vyvěšených ve škole. Další fotky, videa a texty můžete najít v naší kronice na stránkách www.kronika.ambroziada.cz a taky můžete sledovat naše sociální sítě, jako je Instagram, Facebook a TikTok.